To je nějaký Lego, myslím. No. Jo, Lego. Jo. Ty brďo, no to jsi chtěl být, jo? Jo. Lego mám rád. Jo. To je nějaký motor totiž, víš? Jo. Mhm. Tak otvírej dál. Jo. Teď tenhle. To je práce, viď? To ty provázky. To některý utáhla, viď? Chceš nůžky? Ne. Ne, dědo, on to zvládne sám. To dá takhle na stranu, viď? Je šikovnej totiž. A celý to zmuchla. Chceš pomoct? Ne. To zvládnu. To zvládnu. To je zase nějaký Lego. To. Jo, Lego zase. Jo. To je od 8, Dělej trhej. nějaký čísla jsou. Jo. Jo. No to je pro velký. 80 a 45. Aha. No, tak to je... To můžou si s tím hrát děti od 80 let, od 45 Já ti pomůžu, jo. Počkej, puš mi to. Puš mi to. Já ti pomůžu. Ono tam je opravdu 80, 45. No, on umí číslo. S tím si můžou hrát od 45 let do 80. Já ti pomůžu, můžu ti pomoct. I ty. No musíš asi. Tak pojď. Ne, takhle, koukej, takhle to půjde sundat. Dej ty prsty pryč. Koukej ty nízky, takhle dáme. To půjde, koukej. Jo? Luka, podívej se, co to je? Jo, to je Lego. Ale to je nějaký bagr. Jo. Jo? Teď tohle. To je to největší. Tu šňůru sundej. Jo. To bylo nejlepší. A to už je To dobré. bylo nejlepší otevřít, viď? Jo. Je bacha na ty hejky. Jak rozbaluju něco vidím. Tak trhej papíry, ať taky Zase vidíme. nějaký velký Trhej Lego. papíry, trhej, ať to vidíme taky. Iu, co to je? Jaký? To je hasič. Jo. Je, to je hasičský Tak to auto. rozbal. Tu Co? krabici. Tu. No. Tak počkej. A to. Ne, aby se to neroztrhalo celý, víš? Maminko, tak to dej na stranu. zalepený. No, tady je to zalepený. Když tu krabici potřebuješ. Víš? A proč? A proč? Aby se to tam mohlo dát třeba. Nebo Aby ty se s tím plánky. mohli To si musíš složit nejdřív. No. Češ, jak jestli to jde. Může to si trošku rozpočte. Dáš? To jsem na to zvědavá. Jo, jak bělý, viď? Ty brďo, počkej. Jo. To vyšouknu takhle. Ještě ty plány, počkej, tam musí být plány. Jo. To není plán. Tak dědo, máš co dělat teď. Vy budete dělat spolu, jo? No. Tak co? Hodnej byl Ježíšek. To tam asi ne.